Krásný den. Moje jméno je Tereza Khoš a je pro mě důležité s váma sdílet něco, co pro mě má velkou hodnotu a co poslední rok poznávám. Ze své vlastní iniciativy jsem se rozhodla vás více propojit s organizací Život po staru, s Agustinem a Míšou Grefovými, s Ekvádorem, s jejich projektem obnovy amazonského pralesa a výstavby pralesní školy. Všechny tyhle věci zní hodně možná vzdáleně. Je to důležité, všichni to víme, ale je to tam někde v Amazonii, Ekvádoru, Jižní Americe. Ale je to úplně jiné, když Míšu a Agustina potkáte a poznáte osobně, když si s nima sednete k ohni v 5 ráno u vajusové ceremonie, což je nápoj z bylinek takových pozbuzujících, které tam ve své komunitě pěstují a vyvážejí sem. Je úplně jiné, když se zaposloucháte do Agustinova brilantního vypravěctví a posloucháte příběhy jeho předku, jeho dětství, dospívání, vzpomínky, které zní jako legendy. Zní to jako pohádky, ale když si člověk potom uvědomí, že to je jeho prožitek, to je to, co on žije, co se stalo, tak je to šokující a nádherné a vzbuzuje to spoustu tajemných otázek a možná ještě tajemnějších odpovědí. Agustin s Míšou mě zaujali natolik, že jsem se s nima seznámila a začala jsem se s nima více propojovat na úrovni spolupráce. Jejich příběhy pro mě byly natolik autentické, silné a zároveň vzbuzovaly bázeň i pokoru, že jsem je začala nahrávat. Natočila jsem s nima 2 podcasty, pro moje studio sebevyjádření, které vytvářím pro mezinárodní platformu a konferenci Melting Pot. A nestačilo mi to, potřebovala jsem mnohem více, takže jsem s nima udělala 3dílný seriál o pralesní moudrosti a o tom, jakým způsobem Agustin vyrůstal a vůbec jaký vztah mají k přírodě, živlům, k duši světa a k sobě navzájem. A vzbudilo to další otázky a další velkou chuť objevovat jejich svět. A to proto, protože i když to zní, že to je opravdu velice daleko, tak jsem díky tomu ochutnala, a jaké by to mohlo být, kdybychom si vzpomněli na příběhy našich vlastních předků, na jejich vědění, na jejich moudrost. A mluvím o tom vědění, které se vztahuje k zemi, ke kořenům, k bylinám, k živlům, k zemi, k nebi, k emocím, ke vztahům. Možná by se nám do života vrátilo mnohem více úcty. Úcty k tomu, kým jsme, kam jdeme a co můžeme předat. A právě i to je velice důležité pro indiánské děti. Konkrétně mluvím o kmeni Ruku Samaj, kichuánském kmeni, žijícím v Ekvádoru. Je to kmen Agustina a Míši. Pobývají částečně v Česku, částečně v Ekvádoru. A od samého počátku, kdy došlo k jejich propojení vzájemnému, protože je to velice atypická rodina, tak začali hledat most mezi naší západní kulturou a tradičním místním věděním. Ještě Agustinova generace vyrůstala ve velkém napojení na přírodu a jejich niternou spiritualitu, která je dechberoucí a šlo hlavně o praxi vztahu k vlastní síle, k vlastnímu světlu a ke světu okolo a samozřejmě ke komunitě.
být indiánem pro mě znamenalo cítit propojení s nebem i ze zemí, cítit propojení se srdcem, se záměrem a s přírodou a ze zemí, hlavně okolo. Je to pro mě vždycky hodně silné, když Agustin mluví o tom, co to znamená být runou v kichuánštině, indiánem, člověkem srdce. A cítím vždycky velkou tajnou vnitřní touhu, že možná bychom se i my mohli jednou dotknout toho významu, co to znamená, když najdeme svoje srdce, svoji sílu, svoje předky a kořeny. A to nejdůležitější, právě teď probíhá na Hithitu projekt. Projekt organizace Život po staru. Snaží se vybrat určitou částku na vybudování pralesní školy, kde by se děti téhle generace, které už nemají bohužel kontakt k té úctě a k obrovskému oceánu moudrosti předků, nemají vlastně hrdost ke svému původu, protože nemůžou už vyrůstat na základě hodnot a kvalit, které pro tuhle komunitu jsou absolutně stěžejní. Tak problém je, že jsou nuceni chodit do státních škol. Je to pod hrozbou velkých postihů pro ně i pro jejich rodiny. A velice organizovaným strategickým způsobem je devastovaný jejich jazyk, příroda okolo nich a jejich paměť. Paměť jejich národa, jejich kořenů, znamená, je devastovaná jejich duše, ta podstata. A Agustin s Míšou dělají všechno proto, aby chránili tohle vědění a znovu to předávali dětem, které do komunity chodí, učí se a rozpomínají se na své ústřední propojení, vlastně na svoji indiánskou duši. Ten svět, ve kterém vyrůstají, nebo který si připomínají a který ještě stále žije, pravdu propojení s nitrem a s tím, co je pro každého člověka jeho opravdový záměr, jeho životní role, jeho mise, kam ho srdce vede, tak je natolik důležitý, že je podporován právě pralesní školou, která tam vzniká a má opravdu velké náklady na učitele, na výstavbu. A dalším důležitým aspektem samozřejmě je podpora, nebo spíše podpora indiánů, podpora jejich území, Amazonie a těžba. To je obrovské téma, která probíhá řadu let. Je to válka, je to vlastně čistá válka. Těžaři jsou nelítostní, drancují, ničí, vymýšlí stále nové strategie, jak indiánům půdu vzít nebo je zmanipulovat a donutit je, aby jim půdu prodali. Agustin a Míša půdu odkupují a chrání před těžaři a vrací ji znovu do rukou indiánů a původních obyvatel a snaží se je naučit, jak nepodlehnout tomu nesmírnému tlaku a uchránit to, co je pro ně nejdůležitější. Pokud jste doposlouchali až sem a není vám lhostejné, že právě teď mizí zase další nádherná domorodá kultura, že je v ohrožení nádherné přírodní vědění, které jsme taky jednou měli a taky nám bylo vzato. Když si zavřete oči, pokud cítíte, že vás srdce volá k tomu, abyste vyprávěli a předávali dál příběhy, které cítíte, že by i vaše děti měly poslouchat, že by je měly poznat, že by neměly zapomenout na to, kým skutečně jsou,
tak podpora projektu života postaru je přesně to, co je důležité teďka udělat. Je to kapka v moři, ale nebude zapomenuta a i tak malá nepatrná částka je pro ně velice důležitá. Takže pokud můžete podpořit, prosím, podpořte. Pokud vás téma zaujalo, tak sdílejte video dál. Pokud Míšu a Agustina neznáte a chtěli byste, tak si například poslechněte podcasty, které přikládám pod tohle video. A možná, pokud budete chtít, tak se sami sebe zeptejte, co pro vás znamenají kořeny, co pro vás znamenají vaši předci a co byste mohli přinést zemi okolo vás a hlavně svým dětem, jaké příběhy byste si přáli, aby jim byly vyprávěny. Protože komunita Ruku Samaj má stále své příběhy a stále si ještě pamatuje. Krásný den.